Dámy a pánové, dobrý večer, vítám vás na dnešním vysílání a hostem je Fronéma Lark, certifikovaný life coach, nebinární osobnost a vyznávač polyamory. Ahoj, vítám tě. Nastan Díky za pozvání. Já jsem uh, moc rád, že jsme se sešli dneska, protože uh, venku je krásný počasí, začalo konečně jaro a my se vlastně budeme dneska bavit uh, o lásce, že jo? Na co se mě zeptáš? Na to ti odpovím. <laughs> no, protože hm, chci se s tebou bavit o polyamorii. Mm -hmm. a, a vlastně to Amory v tom polyamorii je láska, že jo? Jestli mm -hmm. jsem to správně pochopil. Takže budeme se bavit o lásce, dámy a pánové, dneska. A možná pro lidi, kteří teda vůbec neví, o co jde, tak pojďme si říct, co teda ta polyamorie je. Polyamorie je, je nějaký systém, životní styl, mm, Těžko to jako nazvat jedním slovem, kdy vlastně lidi, pokud uh, všichni zúčastnění o to mají zájem a chtějí to tak, tak je možný mít partnerský vztahy s víc než jednou osobou. Mm -hmm. To znamená, že třeba může mít člověk vztah s dvěma různými lidmi a ty třeba mají vztah s někým dalším. A jsou to jako plně romantické vztahy. A vlastně je nějaký zastřešující uh, název k tomu. Mm -hmm. a kolik těch lidí může být? Nebo jak, jak jsou ty počty? Jako může to být klidně, já nevím, můžeme žít deset, jako deset lidí společně a je to pořád polyamorie? No, otázka je, kolik může mít jeden člověk partnerů. A to no. je na každém člověku, co pro něj znamená partnerství a samozřejmě na těch jejich partnerech, aby v tom byli spokojení. Když je někdo spokojený a vnímá jako romantický vztah, pokud se třeba vidí jednou za měsíc s někým, tak je samozřejmě možnost mít těch lidí opravdu hodně. Ale když uh, třeba já bych takhle spokojený nebyl, takže pro mě ten uh, reálný limit je dva, možná tři lidi. Protože víc prostě nestíháš. Přesně tak. Já, já, jsem, já jsem rád hodně času se svými partnerama, takže. Uh -huh, uh -huh. A uh, v České republice tak se o polyamorie mluvilo hodně přibližně před rokem a půl, uh, když uh, herečka Teresa Těžká a zpěvák Voxel tak vlastně deklarovali, že oni mm -hmm. jsou uh, poli. a ty jsi říkala, že uh, jsou to romantické vztahy, takže tam nejde jenom o sex. Jako. Je, je, to prostě plnohodnotný vztah se vším všude, tak jak si představujeme normální vztahy, tak jako na těch člověků držuje víc. Přesně tak, přesně tak. Je to jako partnerský vztah. Samozřejmě sex, k sexu tam právě pro dochází, mm. podle toho, jak to kdo má, ale pokud chcete jenom sex s mnoha lidmi, tak k tomu nepotřebujete polyamory. To je prostě můžeš jít. A... Jo, a to je vlastně rozdíl asi mezi polygamí a polyamory. Že polygamie je o tom. Tak, to... je manželství, že gamie je manželství, takže to mluví o vícenásobném manželství. Mm. A navíc ten termín je takový hodně zatížený skrz jako nějaký ty náboženství, kterých to polygamy zahrnují. A lidi si často pod tím představí, že tam vlastně třeba lidi, třeba muži a ženy mají různě postavení, jakože třeba někdo tam má moc a někdo tam má méně moci. Zatímco to polyamorie je samozřejmě volný pro všechny, aby si tam vytvořili takové dohody a pravidla, jaký kdo chce. A ještě mi řekni, jaký je vlastně rozdíl mezi polyamorií a nějakým otevřeným vztahem ve kterém jeden z těch partnerů se může setkávat s ostatními. Já jsem se nikdy nesetkal s žádnou oficiální uh, definicí otevřeného vztahu. To je ale je pravda, asi by... není na Wikipedii, jako heslo, to je pravda. No? Polyamory tam je, ale uh, já většinou vnímám to polyamory jako takový zastřešující pojem, pod který se uh, řadí různý druhy vztahu. A ten otevřený vztah, kdy vlastně, jak já to chápu, že tam je vlastně taková ta dvojce, která nechce jako nabídnout ostatním lidem vztah na stejný úrovni, je tam jenom nějaký to potkávání se s dalšíma lidma, tak to je prostě jeden z typů polyamory. Uhum, uhum. No, dobrá. Tak to jsme si definovali tam na začátku, co to je a teďka mě zajímá ten teda tvůj osobní příběh. Ty uh, se de deklaruješ vlastně, že jsi polyamory. Je to tak? To znamená, že máš teďka víc partnerů. Mám partnerek. dva. Dva muže. Dv žiješ teďka s dvěmi muži. Žiju sám, ale mám vztah s dvěma muži plnohodnotný vztahy. A měl jsi, měl jsi. měl jsi, ano, měl jsi někdy jako víc než dva, dva, partnery, řekněme. Byla tam taková fáze experimentu, kdy vlastně jsem měl dva muže a takový počáteční vztah s jednou ženou, ale to se nikdy pořádně nerozběhlo, takže vlastně by se ne... se říct, že jsem jako nikdy tři plnohodnotný vztahy naraz neměl. A já bych to možná ani nestíhal. No, a to je to. Takže no, kdyby teďka třeba, já nevím, někdo měl zájem se s tebou seznámit, tak vlastně jsi teďka ve fázi, kdy už jsi saturovaný, co se týče vztahu, a nehledáš třetí vztah, protože bys ho nestíhal? Já v současné době si to představit dokážu, protože jeden z mých partnerů má zrovna malý dítě a hodně se soustředí na rodinu, takže se vydáme málo relativně. Ale to není tak, že já bych měl jako nastavený nějaký jako počet vztahů, který potřebuju mít. E, pro mě na té polyamorie je cený to, že pokud bych někoho našel a přeskočila by ta pověstná jiskra a mohli bychme, měl bych prostě velký zájem o to s tím člověkem být, tak můžu. Mm -hmm. Nebo že muselo by se naplnit spousta jako dalších e, věcí kolem. Prostě aby třeba ten člověk, pokud má partnerku, tak aby ona s tím byla OK a tak. Ale Nedá se říct, že bych nějak jako potřeboval další vztah. To je jenom prostě otevřená možnost. Uh -huh. a ty jsi teďka řekl zajímavou věc, a to je to, že teda jeden z tvých partnerů tak má dítě. Uh -huh. A to znamená, popiš mi to, teda, jak, jak to funguje, proč je jak pro mě je to uh, možná zvláštní představa. Uh, můj partner, my jsme spolu už skoro sedm let, a on vlastně už v době, kdy jsme se znali, tak, mě, tak měl spolu bydlící. A Tenkrát spolu ještě nechodili, takže my jsme jakoby začali chodit spolu dřív s Matějčíkem, ale vlastně oni se v průběhu toho dali s Andy dohromady a oni si vždycky byli hrozně blízko. Já jsem je považoval za partnery od té doby, co jsem je znal, přestože oni se tak nenavzývali. No a oni se později rozhodli, že, že vlastně do toho chtějí praštit, tak do toho praštili a teďka mají uh, skoro dvouletou holčičku. Mm -hmm. Um, no a jak funguje, to by mě zajímalo, jak vlastně to dítě funguje v tom vašem teda svazku, třeba nevím, hlídáš třeba někdy to dítě, nebo... Ještě to nedošlo, ale už jsem to slíbil, že to někdy udělám. <laughs> Oni jako žijí v domečku za Prahou a vedou tam normální život a my se vlastně potkáváme, občas ze mnou Matějčík přijede a tak. Mm -hmm. Není tam... Ne, teďka já se možná ptám jako Uh, hloupě, jo? ale tak jak do toho nevidím, tak vlastně si to nemůžu představit. Nejsou hloupé otázky, jsou jenom hloupé odpovědi. Přesně <laughs> tak. A uh, nemáš tam třeba, někdy nepřemýšlíš nad tím, že vlastně ten, ten tvůj partner tak má tady rodinu mm -hmm. a jestli třeba ta rodina pro něho nemůže být nějakým způsobem jako větší závazek, jako důležitější. Uh, to určitě je a je to tak v pořádku. Uh, myslím si, že jakoby má dítě, tak by to pro mě měla být vysoká priorita. A my vlastně jakoby polyamory není o tom, nebo aspoň ten náš vztah není o tom, že bychom museli mít všichni stejně, prostě stejně jako podle hodin, tak vy už jste byli spolu 12 hodin, tak teďka mám 12 hodin já. Tak to vůbec není, Je o to, aby lidi v tom byli spokojení. A lidi typicky, každý chce něco jiného. Takže když se ten vztah dokáže nějakým způsobem jakoby sestavit, nebo prostě nějakým způsobem to nějakým způsobem jako najít nějakou tu cestu, která je pro všechny schudná, tak tam není potřeba se nějak srovnávat. Jasně, mm. že Andy je s ním pořád a my se vidíme jako občas, ale momentálně to tak prostě vyplývá z té situace. Já jsem třeba byl nějakou dobu smutný, když jsem zjistil, že se tohle plánuje, že teda bude tamto dítě a tohle, protože jsem věděl, že to nějakým velkým způsobem ovlivní náš vztah. Ale já rozhodně nejsem někdo, kdo by mu měl říct ne, ty nebudeš mít dítě, když ho chceš, s ženou, se kterou ho chceš. To je prostě nesmysl. To já bych mu nikdy nechtěl bránit nějakým jeho štěstí. Mm -hmm. Takže přesto, že jsem nějakou dobu nad tím truchlil, tak zase jsem rád, že jsme o sebe navzájem nepřišli a pořád si píšem, pořád jsme v kontaktu a je to skvělý člověk já jsem hrozně rád, že ho mám. A změnilo to nějak ten váš vztah? Jo, určitě změnilo, že, že když máš malý dítě, tak, tak najednou řešíš úplně jiné věci. A mě to moc nebaví poslouchat dlouho o dítěti. Já si to rád poslechnu, jako ta holčička je skvělá samozřejmě, ale trošku ten svět se nám trošku oddálil. Mm. Ale na druhou stranu my máme spolu, pořád jako spoustu věcí, které nás zajímají, takže... Mm -hmm. No a teďka ne úplně ten tvůj příběh, ale v obecně, tak kdyby někdo byl v podobné situaci jako ty a třeba... Ty by se rozhodla, že s tím partnerem rozhodl, že s tím partnerem chceš mít taky dítě, mm -hmm. tak uh, i to je možné. Jako, asi, asi je to o domluvě těch lidí, ne? I to by se dalo domluvit. No jasně, tak jo, se nemůžu rozhodnout sám, že jo, taky on by se musel rozhodnout že Ty, chce se mnou jasně. dítě. A rozhodně vlastně ta partnerka, ta Andy, tak by do toho taky nějakým způsobem zasáhla. Protože to není jen tak, že on už nějaký závazek má mm. a já bych jako nikdy nechtěl. To, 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 o tom jsme hodně mluvili, když vlastně ještě to, bylo, e, e, ještě to byl jenom plot, tak, že já bych jakoby se strašně zlobil, kdyby kvůli mě zanedbával svoje dítě. To by pro mě byl deal breaker, hmm. že prostě vzhledem k třeba i k tomu nějaký, jaký já mám představit o tom, jak by se mělo s dětma nakládat a tak, tak to by mi jako fakt hodně vadilo, kdybych jako měl pocit, že prostě on to tam dělá, jako, že to tam fláká, víš co. Takže si myslím, že kdybych já s ním chtěl mít dítě, takže by to bylo hodně problematické. Minimálně bychom spolu museli všichni bydlet, jo, aby tam mohl být a, a to vlastně taky nechcem. Takže v tvém by případě bylo by to bylo problematický. Ale... ale já stejně děti nechci, takže tím je to docela vyřešený. Jasně. Ale předpokládám, že v poliamorních svazcích se i tyhle ty věci dějí, ne? No, jako jasně. Lidi bydlí. spolu žijou, lidi spolu mají děti. Děje se i to, že prostě třeba je tam žena a dva muži, a ani se neví, kdo je otec, ale lidi jsou tak spokojení, ale je důležitý. Počkej, a, že jsou tam dva muži, jedna žena, no, a... a žena otě a vlastně se neví, kdo je otec. Tak je to jeden z nich z těch dvou, že jo? Ale... Může být, no, ale, jo, jo, jo. Že... ale a... je potřeba tohle všechno hrozně dobře, jako prokomunikovat, domluvit. To jsou prostě hrozně zásadní věci, protože takovéhle věci, ať už jsou to teda vztahové věci, láskyplné věci, a rodičovství, to se nás dotýká na hrozně niterné úrovni. Hmm. Takže pokud v tom člověk chce dělat nějaké takovéhle jakoby nestandardní věci, tak je fakt potřeba, aby měl dobrou introspekci, aby opravdu se dostal na to jádro a zjistil, co chce, protože kdyby to bylo takový, jakože no já to sice nechci, ale nějak to zkousnu, tak to prostě skončí špatně, že mm -hmm. to je jednoznačný. A na to, na to nemusíme být polyamory, že jo. No jenom jako jedenáctá vnuta, už se bavíme o dětech, to jsme docela <laughs> jako rychle do tohohle z toho třeba pro mě uh, vážného tématu, ale ono to asi na tom jde jako nejlíp vidět. Uh, to co si popsal, popsal pro mě. Uh, to co si popsal uh, tu situaci, že uh, jsou dvě ženy a teda dva muži a jedna žena, tak to je něco, co znáš jako i třeba, že se to dí, že v české republice máš třeba kamaráda nebo kamarádku, která žije v takovém vztahu? Je to je to jenom teorie nebo to znáš i z praxe, jakože? Tak. Uh... Já nějakým způsobem um, koordinuju tu českou komu komunitu Polivamory, takže takových lid jako historek znám víc, mm -hmm. ale nechtěl bych mluvit o nikom konkrétním. Jo. Uh, prosím tě. Já vlastně nevím, kolik je tý roku, můžeme to říct? 34 mi je. 34. A kdy jsi na to přišel? Kdy tě to chy, jako chytlo... Že mi 34? Jo, jo, jo když z toho zvěděl. <laughs> Šel jsi na matriku, zeptal si... Ještě se mi pořád děje, že po mě chtějí občanku, když si kupuju alkohol jednou za čas. Hmm. Doufám, že to nikdy neskončí. <laughs> A myslím, kdy, se, kdy tě napadlo vlastně experimentovat s polyamorí? Kdy, kdy, jsi se k tomu dostal. Jako bylo to třeba už pobertně je to věc, která prostě na člověka přijde už, když začne dospívat, nebo to přišlo po jsou lidi takový. Uh, já jsem vlastně takový průlom měl, když mi bylo asi 20, ale slyšel jsem už vlastně o lidech, kteří nějakým takovýmhle způsobem žijou, třeba v sedmnácti. A no to tenkrát, se tomu neříkalo asi polyamorie, ne, ne? Ne, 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 to, to mi vyprávěl jeden můj kamarád. To se tomu říkalo David Rád v té době. David Rád je vlastně… A ještě nepřeskočí Janečka, to je taky <laughs> jako, uh, skvělý reprezentant. Ale vlastně já jsem tenkrát slyšel od kamaráda, že vlastně on má ještě nějaký kamarádky, je, že na má kamarády a že to tak prostě funguje a že se navzájem znají. A mně to přišlo vlastně hrozně dobrý. Jako proč ne, když se na tom ty lidi domluvějí? Mm -hmm. A, takže kolem 20 let a takže ty jsi jako zažil i polygamní vztahy, teda monogamní vztahy. Jo, jo, měl jsem. Měl jsem. můžu se zeptat na to, jestli někdy Můžeš. se ti no jasně můžu se zeptat na všechno, <laughs> já vím, ale jestli se ti někdy stalo, že nějaký tvůj vztah skončil kvůli tomu, že partner nebyl ochoten akceptovat uh, polyamory? Neřekl bych, že mi kvůli tomu skončil vztah, ale minimálně jeden kvůli tomu nezačal. Jo. Že jste se nedohodli prostě. Ře, no, já jsem v tom od, jako velmi otevřený, je naprosto jako v mém zájmu to tomu člověku říct co nejdřív, hmm. protože jakoby, když, by, když, to pro něj není, no, tak to není ani pro mě ten člověk. A měl, byl jsem v takovém, já nevím, jak to říct, takový namlouvací fázi. A když vlastně jsme se nějak k tomu a dostali… A pro mě fáze, to je, to je která fáze? To je třeba jako koliká rande? Jak to ještě několikátý, já nevím, jak to nazvat, jako že jsme předtím spolu chodili, nebyl tak něco, prostě něco jsme spolu už měli, mm -hmm. ale nebylo to ještě partnerství. To Pro mě je to většinou tak, že musí uběhnout nějaká doba nějakého vztahu, než vlastně se domluvíme na nějakém tom partnerství, protože pro mě je to důležitý jako schod. Jasně. Že to jako něco skutečně znamená. No a pak jsme na to narazili a on říkal, že to prostě ne, že se v tom cítí blbě a to je jakoby naprosto fair, že já přece jakoby nechci být s někým, komu bych ubližovala. Mm, mm -hmm. No ale co jsem ale teda pochopil, tak ono je to prostě hodně založené na té komunikaci, že tam, Extremně. že tam není prostor pro to si něco neříct, nebo si v něčem nerozumět, všechno se musí vyříkat, protože asi jakmile se něco nevyříká, tak potom z toho můžou jako, ono ostatně stejně jako v jakémkoliv normálním vztahu, z toho můžou vznikat problémy. Ale překládám, že v tom poliamorním vztahu tím, že těch lidí víc, tak ty problémy se můžou násobit, ne? Ale určitě je to tak, že prostě mm, to polyamory to mnohem dřív vytáhne na povrch. Hmm. Když prostě otázky nějaký, jako kdo jsem v tom vztahu, jak vnímám svoji hodnotu, co je pro mě důležité, aby mi partner dával, abych se cítil uspokojený a takovéhle věci, které v té monogamii často jdou tak jako za mé stranou, ale nemluvit o nich. Ty lidi třeba nejsou úplně spokojení, třeba by mohli být spokojenější, kdyby o tom mluvili. Ale tak nějak se na to nedostane. Zatímco, máš, když... na mysleně, máš na mysli něco konkrétního? Jako nějaký příklad, že bychom se bavili o něčem konkrétním, na čem se třeba mm, nedohodnou takhle s monogamníma? Um, třeba pojďme si dát ten příklad toho, jaký potřebují nějaký od, pan, od partnera input k tomu, abych se cítil jako ceněný v tom vztahu. Mm -hmm. Že třeba mm, monogamní vztahy to často staví na té exkluzivitě a říkají, já bych se necítil v polyamorním vztahu dobře, protože ta exkluzivita by pro mě jakoby znamenala, že, že tomu člověku to, na mě tolik nezáleží. Ale pak často je spousta dalších věcí, co lidi potřebují, aby se cítili, že tomu druhému na něm záleží, nebo aby se cítili milovaný. A to můžou být takové věci, aby když mu napíšeš, aby ti rychle odpověděl zpátky, no nebo, high, no. nebo aby ti někam abyste spolu někam chodili nebo něco. A v tom Polyamori. představ si, že teda můj partner má další partnerku a třeba uvidím, že oni spolu často někam chodějí a my ne. A teďka najednou já začnu žárlit, že jo, nebo cítit nějakou bolest. Říkám si, tak prostě oni má mnohem radši než mě, tak prostě na vztah nemá cenu. Prostě mnohem rychlejš to vykypí, než když jenom sedíš doma tak nad něj vedle koukáš a říkáš si, že už jsme dlouho nikde nebyli, jo? Mm. Tak, to můžeš, tak, to, tak, je to jakoby nějakým způsobem jednodušší držet v sobě, zatímco to, to polyamory to vytáhne. Mm. Ale samozřejmě my se snažíme být dobří poliamoreci, samozřejmě je to snaha, ne, vždycky se to daří. A snažíme se o takových věcích mluvit napřed, ale pořád tam dochází k nějakým jako situacím, když, um, když se třeba cítím v tom vztahu právě málo důležitý, nebo tak, že třeba jakoby vlastně máme nějakou budoucnost, nebo jak to bude, takovéhle věci. Je jako spoustu věcí, na kterých se dá jako nějak to co, to, to, co zmiňuješ teďka, to jsou takové běžné, bych řekl, problémy, které nastávají jako v monogamních svazcích. Jo, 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 totálně. A jo. konkrétně teďka koukáš někdy na výměnu manželek. Ne. <laughs> ne. ale občas ne, o tom neviděl. jsem, jsem si přečet nějaký ty články o tom a vždycky se zhrozuju, je to super sonda, jakože um, do, řekněme, do myšlení lidí, se kterými třeba člověk se úplně běžně nepotká, mě ta realita přijde docela zajímavá a tam strašně často se právě stává, že ženy, tak jako strašně často, každá druhá prostě manželka ve mě manželek, tak má přesně ten pocit nějakého jako nedocenění, nějakého mm. jakože já tady se obětovávám pro tu rodinu a nedostávám na spátek nic, to myslím, že je taková jako nemoc hodně žen v České republice ale ale proč to říkám no, protože evidentně... Spíš neštěstí mnoha, že než nemoc? Uh, no jasně, no. nemoc těch vztahů, jakoby. Uh, ale neštěstí rozhodně také. A proč to říkám, no protože uh, se vlastně ukazuje, že ty úplně stejné problémy, které mají lidi v těch uh, monogamních, tak můžou mít i v těch uh, poliamorních. Ale uh, tam je to vlastně ještě, ještě možná jinak bych to řekl. Uh, komunikovat ve vztahu, by se lidi měli učit, ať žijí v monogamní nebo polyamorým vztahu. Ámě. A ten polyamorista, tak tě k tomu mnohem víc donutí. Nebo respektive hmm. pokud to nezvládneš, tak to nepůjde. Hmm. Je to vlastně jako těžší než ten monogamní, dá se to říct tak? Já tomu soukromně říkám, že to tak jako zvyšuje sásky. Že to může být jako i o lepší, ale když prostě zase se jakoby uh, věci nejdou dobře, ve více vztazích kolem tebe, anebo prostě třeba ty partneři s těma dalšíma mají problémy, tak se to samozřejmě na tebe přeleje. Mm. Takže to podle mě, to může být i lepší, i jako horší. A je to na tom, jestli to chceš, to je prostě to hlavní, jakoby, když ty si vlastně vybíráš nějaký styl, tak si vždycky vybíráš, jakoby, každá věc má nějaký výhody a nějaký nevýhody a ty prostě, pokud chceš být v polistazích a, a teda nějakým způsobem nad tím přemýšlíš předtím tak musíš do nějaké míry akceptovat. Tak dobře, prostě bude tady víc uh, takových rozhovorů ve emocích a tak. Hmm. A, a pokud to jako. Je to prostě, prostě to k tomu patří. Hmm. Ale já jsem za to rád, protože mě jako velmi zajímají emoce ostatních. A já ty rozhovory mám rád, sice to je někdy tragický nebo tak, náročný emočně, ale zase mě to přijde, že mě to k těm lidem přivádí blíž. No, jsem rád, že to říkáme takhle, protože spousta lidí si myslí, že vlastně. Polyamorie je, je o sexu. Ale uh, jestli jsem to správně pochopil, tak pokud někdo tak chce mít více sexuálních partnerů, tak existují mnohem snažší uh, metody no, než mít polyamorní vztah, který vlastně zahrnuje vš všechny ty další jako komplikace. Který pokud člověku jde jenom o sex, tak jsou vlastně zbytečný v tu chvíli. Když, když člověk akorát chce jako střídat partnery, tak, tak není důvod, aby navazoval nějaký vztahy. Že jo? Já proti mm -hmm. tomu nic nemám pokud obě nebo všechny zúčastněné strany vědí, o co jde. Co mi jako vadí, je, když někdo někomu třeba nakecá, že mu jde o vztah a potom sexu odejde. Hmm. To, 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 považuji za jako velký uh, problematický. Ale když všichni zúčastnění vědí, že jde prostě o zábavu na jednu noc, tak užívejte si všech. A tak uh, v tom případě je to prostě vztah několika lidí, který je za, založený na nějaké otevřenosti, upřímnosti. A proč to lidi tak triguje? Proč to lidi tak triguje? <laughs> no. To je Všimla, hrozně si? dobrá otázka, kterou Všimla, mi si? ještě nikdy ne, nikdo nepoložil. To je vlastně hrozně hezký. Tak, tak mi dej chvilku. Mm -hmm. Pro mě je samozřejmě trošku těžký se cítit do nějakých jako hejtrů nebo i kritiků, protože tu prostě nemám, že jo? Ale... Já si myslím, že tam lidi, že, že, v tom nevidí nějakou asi férovost. Víš co, jakože... Um, jako z nějaký ty nepřátelský komentáře, který já dostávám, je takový prostě, že ty chlapy si mě jenom vydržujou, protože jak bych to jinak zvládal času, tak je taky jasný, že nepracuju a prostě a je to jenom o sexu samozřejmě. Nebo možná mají pocit, že jako jakoby jiný pojetí nějakým způsobem s že si myslíš, že tím já říkám, že takhle já žiju a jsem tak spokojený, nějakým způsobem říkám, že oni dělají něco špatně? Já nevím. Mm -hmm. Proč si myslíš ty, že to tak lidi trigruje? Myslím, že jsi to řekl dobře teďka, nebo tak, jak já to bych souhlasil s tou druhou půlkou, hmm. co říkáš, a, že spousta lidí má, nedokáží fungovat ve světě, kde jsou některé věci paralelně a nevylučují se a mají to tak, že um, polyamorie ohrožuje jako hmm. jejich nějaké vztahy a cítí se ohrožení a proto jako kopou. A víš, jako, že jim někdo přesně tak, jak říkáš, říká to, co děláte vy, je vlastně špatně. A tohle je to správně. Ale ono ve výsledku Totálně nic z toho to neříkám, není správně. No. No jasně, a nic z toho není správně. No je spousta a... věcí, co můžou být špatně ve vztazí, že jo, ale, jasně. ale o tom to není. Ne? Jakoby, hmm. Často lidi říkají prostě, že nerozumím tomu, co je láska, že prostě zjevně nevím, co je to láska. A teď to, to je hrozně jako zákeřná otázka, jako kohokoliv se zeptáš a zadefinuje lásku, tak vždycky řekne něco divného, že jo, protože je to něco, co nějakým způsobem vnímáme a zažíváme a je hrozně těžké to popsat. A, takže to jsem se rozhodl, že do těchto těch jako do toho vůbec nepůjdu, jako abych já se snažil někomu dokázat, že vím, co je to láska. Mm -hmm. Já to prostě vedu přesto, že vím, že nikomu neubližuju, vím, že já jsem takhle šťastný, vím, že to máme prostě v tom partnerství dobrý. A to, že nikomu neubližuju, tak proč, proč ne? Jako? To jako ale není tam ta otázka, proč jo, ale proč ne? S tou láskou uh, zažil jsi někdy stav, kdy si někoho miloval nebo byl zamilovaný natolik, že tě vlastně nezajímalo vůbec nic jiného na světě, jenom ta jedna osoba. Ty já jsem rozhodně člověk, který má ten anxious typ vztahu, takže trošku mám k tomu tendence, ale že by to naprosto vytlačilo všechno ostatní, to ne. Ale vám takový, že prostě myslím jen na něj a jen na něj jako stává se to. Ale naštěstí se to stává, i když je všechno dobrý, nejenom když je všechno špatný. No právě jestli z tohohle z toho nepramení nějaká představa, víš, že uh, v tu chvíli tak člověk fakt je takhle zaměřený na tu jednu osobu, uh, soustři, chce, chce být s ní jenom, ch uh, nic, nebo spousta, jiný osoby ho nezajímají často vůbec, tak víš, jestli z tohohle z toho nepramení možná nějaká jako představa, že ta polyamorie třeba není vlastně hmm, třeba přirozená. To vůbec nevím, jak jsi došel z jednoho k druhému. Vychází z toho, že uh, ten jako úplně nejběžnější a nejzákladnější cit té lásky, o kterém se bavíme, protože se bavíme o lásce, což je nějaká jako zamilovanost, nějaké milování, tak ve své podstatě pro spoustu lidí, třeba pro mě, tak je o tom, že miluješ jednoho člověka. A proto se vlastně na to ptám, možná, že uh, třeba ty to tak nemáš. Jo? Třeba, že uh, skutečně dokážeš uh, být zamilovaný do několika lidí současně a milovat několik lidí současně. Takže... Ty dva, no ty dva, ale třeba klidně i tři. Asi, asi by to šlo, já nevím. Mm. Um, to je právě jakoby, to je ta zajímavá otázka, jaká je role v té exkluzivitě na nějakém vnímání nějaký hloubce vztahu. Že vlastně někdo, nebo spousta lidí si myslí, že když máš jakoby, um, jeden vztah, tak může být hlubší, než když máš dva vztahy. Mm. A je to takový, tak se říká scarcity model, mm. který je jako, že nějakého nedostatku. Ale pak, když si vezmeš proti příklad, tak třeba rodič má dítě, z celého srdce ho miluje, pak se mu narodí druhý dítě a to taky z celého srdce miluje a rozhodně nemusí jako useknout půlku jednomu, aby to mohl zádat druhýmu. To prostě jakoby ta láska funguje nezávisle jo. v velký míry. To je pěkný příklad s těma dětma, no. A, a přitom, jakoby je samozřejmě, že partnerská láska je jiná než rodičovská, ale rozhodně je velmi silná, že jo, rodičovská. Takže mm. přesto, že děti nemám, tak, tak to je jako zjevný. A nějakým způsobem tam na to je prostě prostor pokračovat. Takže mm. to jako není, že prostě vezmeš koláč a nakrájíš ho, ale prostě je to, že kdykoliv někdo jakoby se kvalifikuje na to, aby ho miloval, prostě nějakým způsobem se k tobě hodí a další věci, tak tam ta láska pro to je. Mm. A když jsme teda u té rodiny, co tvoji rodiče, jak ti k tomu přistupují? Předpokládám, že děláte takové ty jako večeře seznamovací, to no, co to je, můj přítel, oh, seznamte ne, se? Ne, neděláme. My nejsme úplně moc v kontaktu a moje rodiče nejsou šťastní z toho, že o tom mluvím veřejně. Aha, takhle. Takže tam jste si, tam ta komunikace, jakoby to vyříkání asi nezafungovalo nějakým způsobem, ne? my jsme neměli úplně dobrý vztahy Já, dlouhodobě to nějaký věci a, prostě. A, nějak, a, a, jak jsem byl u toho krauze, tak se to dost dorazilo. Teďka už spolu zase pomalu začínáme mluvit, ale... Jasně, nebudem se v tom, no. se v tom rýpat. Um, když jsem, se, když jsem mluvil o té přirozenosti před chviličkou, tak... Uh... To je takový napitý slovo, jako přirozenost. To prostě každý použije, aby, aby prostě podpořil nějaký argument a přitom jako to. Myslíš si, že monogamie je přirozená? Co definují to slova? Přirozená. Uh, no, jasně. No, chtěl jsem říct, že když bychom... No Normální. Ještě se tý, je to normální. No, to ne. <laughs> Ale přirozená myslím tak, že jako bez ohledu na čas a kulturu, ve které se člověk vyskytuje. Jo. Uh, přirozená takovým tím um, jako živočišným uh, v tom živočišným slova smyslu. Um, když právě dáš pryč ty kulturní vzorce, co jsme se naučili, co, co jsme, co nás vychovali a tak dále, tak kdyby si vzala čistého člověka, bez toho zatíženého tímhle s tím, tak myslíš, že monogamie je přirozená? Já, já, nechci používat to slovo přirozená, ale ví se, že vlastně kultur je víc nějakým způsobem, já bych to nenazýval polyamorní, to už je zase nějaký kulturní jakoby, rámec pro to, ale vlastně, že víc kultury je nemonogamních než monogamních, když si spočítáš nějaký takový, ty ještě poslední zbytky, kde ještě žijou lidi nějakým způsobem nezávisle na civilizaci. Dál se ví, že uh, jako, jako druh, jak se říká, že jsou prostě nějaký takový, který se prostě páří mezi sebou, jak chtějí, a pak jsou nějaký, co dělají ty svazky na celý život, mhm. tak my jsme rozhodně z té první skupiny. A dokonce už se zjišťuje, že i ty, co se bondují na celý život, zvířata se taky trošku provádějí. Ale uh, monogamie byla jako vina. Ale počkej, jakože, jak, jak, že jsme ta první skupina že lidi... lidi jsou, já, já nechci říct nic teďka urážlivého, ale že prostě. S... Přirozený, si to osobně, no? přirozený, vlastně, OK, už jsem to použil. Uh, jde o to, že když se třeba podíváš na různé takové znaky, jako jak to třeba dělají gorily, kde máš prostě toho samce a samice, že jo, ten vrchní samec je, který se vlastně páří a podíváš se třeba na nějaké um, znaky jeho těla, jak má třeba velký koule a takovéhle věci hmm. a porovnáváš takovýhle znaky na různých těch, tak my rozhodně jako lidstvo patříme uh, do skupiny, která uh, se ví, že tam bude pro, probíhat nějaké jakoby. Souboj s permí. Já mám úplně zbytečnou knowledge, kterou jsem nevěděl, že někdo v životě použiju. A teďka můžu použít. To Prej, tvar žaludu je... Aby vypun... <laughs> řekni tote, já tvar... se stydím. <laughs> tvar žaludu... Dáme, panové, to je zajímavé. A když potom někdo z vás bude ptát, proč posloucháte standa show, tak můžete říct, dozvídám se spoustu zajímavostí. Tvar žaludu tak má takový tvar, aby způsoboval podtlak, a, který by měl jako vlastně... Vypumpovávat ty spermie jako jiných samců. Přesný. Že to je možná jeden z fyziologických znaků, který potvrzuje. Mm -hmm. A je tam spoustu toto. dalších takových nápověd, které mm -hmm. vedou k tomu, že asi ne, že jsme nebyli jako gorily. Nebyl tam jeden samec, který by to měl celý pod palcem a tudíž by nepotřeboval žádný takovéhle věci. A pravděpodobně tam tedy docházelo k nějakému um, kontaktu vzájemně. No a podle antropologů, já jsem si o tom jenom něco přečet, nějak tomu moc nerozumím, ale. Vlastně monogamie byla vynalezená s tím, když jsme se začali zemědělčit. Protože jakmile hmm. do té doby ty, ty, kmeny nějakým způsobem putovaly, neměly moc majetko a díky tomu prostě vychovávali ty děti jako prostě ten kmen dohromady. Nebylo zas tak důležité, či to dítě je. Ale jakmile začalo být něco, co vlastnit, nějaký kus půdy, protože že když je obdělaný, tak už si ho chceš nechat a chceš, aby to zůstalo v rodině, tak to začalo být důležitý a od té doby vlastně ty, ty, ženy začaly být jakoby více více bylo potřeba jako hlídat, aby tam nebyl nějaký levovoček a takovýhle věci, takže v tu chvíli vlastně i ta pozice ženy se výrazně zhoršila mm -hmm. a ta monogamie dobře jakoby víme, že ta monogamie v té nějaké jako počáteční době byla mnohem víc o tom, že žena nesmí než že muž nesmí jak se mění polyamorie s narozením dítěte? Ty na něj uvrhneš nějaký dluh, o který to dítě se nikdy neprosilo. Předtím jsme měli toho ráta, u kterého to nikdo nějak moc neřešil. To pravý skutečný hodnot. Já beru prášky na hlavu a chodím na psychoterapii a oboje mi velmi pomohlo. Zkuste to taky, jestli to potřebujete. Já to musím říct, že mi dělá problém to zájmeno. Já to přirovnávám k tomu, když tě někdo o milém kopne v tramvaji. Já mám historky, k někdy mi přišlo hrozně nespravedlivý, že jsem holka už v první třídě. Ten hate prostě probíhá pořád. Čemu je to jako dobrý? Jak to, že je to tolerovaný? Není to celé o tom, že seš moc velký individualista. To je Určitě takový jsi, složitý víš, téma, no. Víš, k čemu směřuje ta otázka? Je to jasný, no. no.